Vážení přátelé, dnes jsme se přišli podívat do ateliéru Výtvarka. Pokud nevíte, kde je, pak vězte a vrste, že Havlíčkově ulici. Ale tady nesídlí zas tak dlouho. Jak dlouho? Dobrý den, my tady sídlíme 4. rokem. Předtím jsme, vlastně začínali jsme tady kousek v klášteře, přestěhovali jsme se na zámek a od roku 2017 sídlíme tady, zde v těchto prostorech. A když se řekne ateliér, tak každý si představí pod tím něco jiného. Já jsem příjemně překvapen tím prostorem tady. Předpokládám, že to byl jeden z důvodů, proč jste se přestěhovali právě sem. No, my jsme se snažili vytvořit prostor pro setkávání lidí, kde budou společně tvořit a něco se učit. Myslím si, že jsme našli k tomu adekvátní prostory a i ten provoz, tak jak probíhá, tak to tak funguje. Co všechno tady učíte nebo co se tady naučí vaši klienti, žáci, studenti? Nezaměřujeme se na žádnou konkrétní techniku. Vlastně naším snažíme se učit multižánrově, to znamená, můžete se zde přihlásit jak na kurz malby, tak na kurz grafiky. Můžete se zúčastnit víkendové školy 3D modelace, 3D tisku, anebo například filmové školy. To znamená, že ten rozsah vědomostí, které načerpají tady studenti, je samozřejmě velký, obrovský. A co věkové složení? Může sem přijít opravdu každý? Nebo máte to od 7 do 15 let, nebo jak? No, my se prezentujeme jako multigenerační ateliér, věk neomezujeme. Vlastně našemu nejmladšímu studentovi jsou 2 roky a na věk nejstaršího studenta se neptáme, i když ho tušíme. Naši nejstarší studenti jsou seniori. Já vím, že vy připravujete samozřejmě v průběhu roku několik výstav právě těch vašich umělců. Kdy nejdříve nebo kdy bychom mohli zajít na nějakou z nich? Tak konkrétně zítra zahájíme výstavu tady v Nové galerii 6+1, která je tady o patro níž v čajovně Uspícího draka. Další z výstav, které připravujeme, tak je to výstava ve spolupráci s Galerií moderního umění v Roudnici nad Labem. Tam každoročně prezentujeme práce našich malujících seniorů. Dále spolupracujeme s Povodím, kde prezentujeme činnost celého ateliéru, to znamená, tam můžete vidět díla od všech našich studentů, to znamená od dětí, dospělých i seniorů. Pravidelně tedy naši studenti mají možnost vystavovat v galerii 6+1, která je nová, ale v programu má prezentaci místních amatérských tvůrců. Proč právě 6+1? Galerie je opravdu malá a nevejde se tam víc než 7 děl, tak proto jsme zvolili tento název. Když se podívám tamhle na stůl, jsou tady nějaké omalovánky. Vy připravujete i omalovánky? Ano, v loňském roce jsme připravili několik sérií omalovánek. Začali jsme sérií omalovánek roudnických, kterou vyráběli naši seniori. A později jsme přidali strašidelné omalovánky, to byly halloweenské, ty dělali děti, a vánoční omalovánky. V letošním roce jsme připravili poděbradské omalovánky a pro velký úspěch rozšíření roudnických omalovánek na větší a tlustší sešit. Doufáme, že už nám to nejhorší období ohledně koronaviru končí. Pro vás to také bylo asi složité, museli jste mít zavřeno. Co jste dělali? Dělali jste něco? Ateliér měl zavřeno 2 měsíce, nicméně to neznamenalo úplnou odstávku ateliéru. My jsme teda šili roušky, tiskli štíty, využili jsme vlastně to, co děláme a učíme, takže snažili jsme se pomáhat. Dále jsme motivovali naše studenty k tvorbě doma, vyrobili jsme pro ně tašku aktivit, takzvanou výtvarku na doma, která byla velmi žádaná, přišli si pro ní jak děti, tak seniori, tak dospělí a pracovali jsme na dalším čísle omalovánek. Končí nám květen, začne červen, za chvilku jsou tady prázdniny, školní prázdniny. Co připravujete na ně? Na prázdniny každoročně připravujeme výtvarná soustředění. Letos jsme na žádost rodičů rozšířili výtvarná soustředění a trošku jsme uhnuli od tématu výtvarných soustředění, od těch klasických výtvarných disciplín a zaměřili jsme se na, řekla bych, výtvarně zážitkovou pedagogiku, kterou nazýváme, nebo každý ten týden se budeme věnovat jiné činnosti a nazýváme ji
laboratoří. Takže se k nám můžete přihlásit do grafické laboratoře nebo komiksové laboratoře. Můžete se ale také přihlásit do návrhářské laboratoře, o kterou je asi největší zájem ze stran dětí, ale také budeme mít klasickou filmovou laboratoř, kde budeme točit film tady z Roudnicka, a nebo laboratoř v přírodě, kde se budeme věnovat přírodním tématům, přírodním barvám a také umění, které se vytváří v přírodě a s přírodou. Ten rozptyl vašich činností je opravdu neuvěřitelný. A kolik je tady vůbec vyučujících? Tak máme tady 3 stabilní vyučující a plus snažíme se zvát zajímavé hosty na přednášky, na různé kurzy, a využíváme to, co se také snažíme využívat, je místní zdroje v uvozovkách, takže oslovujeme například studenty, kteří pochází z Roudnice a vystudovali nějakou zajímavou činnost a můžou třeba předat své zkušenosti současným studentům. Takže potom, jako všem mluvíte, samozřejmě musíte to mít ráda, mají to rádi i vaši studenti. Máte jich hodně nebo málo? Chybí nějací? Moto našeho ateliéru je zažít radost z tvorby. A já bych tomu ráda dodala, že to je zároveň i zažít radost z výuky a z předávání svých zkušeností. Myslím si, že náš ateliér si udržuje tady toho pozitivního ducha a snaží se vše dělat s tou radostí a lehkostí, tak jak to asi v umění a v tvorbě má být. My vám za to děkujeme. Tak zase příště tady. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou.